Stačí blíž k tomu mikrofonu. Mnohem. Proč ne? Určitě jo. No tak co, jak se máš? Co? Jak se máš? Za chvilku dobře, až to vypiju. Jasný. Jsme tady měli dobrodružství, veď dneska. Spolu. Dneska. No. Nebudeš mluvit. Co máš za řetízek? Co? Co to máš za řetízek na krku? To už jsi měl minule? Jako minule, na krku? Jsme tady byli? No, no. Jo. Fakt? A to je pak z nekonečného příběhu. To je z nekonečného. To je z nekonečného příběhu. Je to... Ty jsi Atrej? A Zlouni? No je to z toho nekonečného příběhu. Co je nekonečný příběh? Film. Aha. Tak to je z toho. To jsi dostal jako dárek? Jo. Od koho? Od Lukáš. No ty se máš rohony, že jo? To tam bude napsaný pod tím videem určitě. Mělo by, ne? A teď, no určitě bude. A teď si vydal bude. EP. A bude to tam napsaný? Určitě tam bude napsaný rohony. A bude? Jo. Prosím. Ano. Bude? Ano. Bude. A teď si vydal EP, tří trackový, který jsme 21. Tří trackový. Říkám něco, co není pravda? No, říkáš všechno, co je pravda, ale říkáš. Říkáš to super. No protože to... Za sebe, tří trackový. A vidíte to, že to je tří trackový? Ne. Nevadí. Je to málo? Je to málo. Je to trošku málo. Pro mě je to málo. Nestihlo se. Jak se nestihlo? A to si chtěl, ne? Co? Tři tracky. No, tak chtěl se, no. Tak co je novýho? Přestal se dělat se Zálešákem, si říkal, že to máš co novýho povědět. Ne, nepřestal jsem dělat se Zálešákem, ale... Tak se omlouvám. Ubral jsem se zpátky na Vysočinu. Vrátil se z Prahy, přestal si brát. Jo, to s tím jsem seknul úplně. To jako pro tohle... Kromě dneška. Pro tohle odpoledne. Co jsi dělal včera? Cože? Co jsi dělal včera? Včera dneska. No, co jsi dělal včera? Já si to ani nepomadu. Já musím říct, že to natáčíme čtvrtek 24. a teď je 16.20. Já jsem přijel... Pracovní den. To prostě tak je, no. Přijedeš ty Vysočiny. No. Do té Prahy. Mm. To plný nadšení tě tak odebere, že... A co tě tady tak natchne? Cože? Co tě tady tak natchne v té Praze? Máš tady brutální ospalek na tom. Je, jo. Už já jsem si to myslel. Ještě, ukaž, co? Podívej se na mě. Na mě. Tak já nevím. Dobrý, už to tam nemáš. Dobrý. Co? Už pojď. Tak asi jo, ne. Ne, už pojď, už je pryč. Už tam není. Ušel spát. Cože? Ušel spát ten ospalek. Jasně. Co mě na tý Praze bere tady, no? Tak... Já vypadám jak profesorka Umbridgeová. Vždyť já tě ani nevím. Nevíš? Nevím. Tak to je to nějaký dopadne, pocit, ne? Já nevím. Tak jsou to emoce, nebo co to je? Emoce to jsou samozřejmě plný nadšení. Tak přijedu. Že se tady něco stane. Vypiju pár piv a pak se to stane prostě. Hmm. A stane se to tak, že na ten podcast sem přijedu no, dvoudenní. Hmm. No ten Red Bull máš dobrý. Jo, děkujeme Red Bull za dodávku. Red Bull zdarma. Jo? No, ty si myslíš, že je kupuju. Co? Jsi myslel, že je kupuju. Já jsem myslel, že musím zaplatit. Jo, no to mi zaplatíš. 50 korun za jeden, takže to máš za 100. Pary? Ještě ten druhý jsem si... A že jsem si ti platil pivo i. Kdy? No v té restauraci. Ježišmane. Takže dneska to máš takovým prdům takhle, ale... Máš ode mě jako dárek narozeniny na Kvánocům. Narozeniny mám za... Teď já ani nevím, koliká tyho je. 24. dubna. Bo mám květen. 18. Ale květen, první co? Máj, lásky, no, čas. Lásky čas. Jseš zamilovaný teď? Dá se říct, že jo. O lásce si budeme povídat. No, jsi říkal o životě, že chceš. Že si budeme povídat o životě. Hmm? No tak my si povídáme... O čem? My spovídáme často spolu. Je to pravda. A o životě? Mm.
O lásce, my si povídám, probíráme lásky. Hmm. Že peníze už máme, viď, tak... Ty máš to. Hele, no, a co teda, jsi zamilovaný? Já nevím, jestli jsem zamilovaný. Jsem a tak ty jsi dlouho byl takový jako hodně přelétavý, ne? Nebo jsi to moc neřešil? Jsi to neřešil a... Jak dlouho jsi byl? Sám. No, tak sám jsi asi nebyl nikdy, ale... Sám, v přeplněném kupé. Sám jsem nebyl, byl jsem sám. To jak dlouho? 2, 3, nevím. Roky. Nikdy jsem neměl holku. Nikdy jsi neměl holku? Měl jsem jednu holku, jo. A pak jsem neměl žádnou holku. Ty jsi měl jednu jenom. Jsi chodil s jednou holkou jenom. Ano. To je hezký. To je hezký. No a teď jsi se zase zamiloval znova. Teď se k ní vrátil. A jak to funguje? Jak ty to? Nevím, jak to funguje. Ty ses odmiloval a úplně si na ní zapomněl? Nebo, mm-hmm. nebo jsi měl úplně pořád v hlavě a miloval si celou tu dobu? Měl jsem jí v hlavě, ale... Neřešil jsi to. Ta láska nebyla vlastně taková, jaká je teďka. Byla zavřená v tobě. Nedokážu popsat, jakože, že najednou se ve mně vrátila ta láska, která k ní byla jako předtím. Uh-huh. Jako já to sám nedokážu popsat, proč to tak jako je, že po těch letech se to jako vrátilo, protože... Jaký za... pocit domova, bezpečí? To ne, jako já nehledám nějaký jako bezpečí, ale že... Za ty... A proč se ty měčíš, mluvím vážně, ty Tak já celou dobu mluvím vážně, ty debi. Co a proč mluvím? Nekřič. Já mluvím vážně. Já vím. Ale to se měčíš? No protože já nehledám bezpečí. Promiň. Co řešíme? Promiň, nekřič. Ale tak ty, tak si on to nějaký teda? Přebasovaný. Teba, co jsi po mně teda? No pokračuj, prosím tě. Já odmítám. Já tenhle podkladu. Ježišmarja, tak ty si ze mě pořád děláš srandu. A já to tohle nebyla ani... Já to jsem si nedělal srandu, já jsem se začal smát. Ty jsi začal smát, já. Ale já to je jsem hezký. Se na to úplně položil, ty vole. No fakt pojď. Jsem se na to položil. Já, tak pojď mi to říct. Ale za ty roky, příteli, jsem nezažil holku, se kterou bych si tak rozuměl. Jako s tou mojí. No. To je hezký. Víš, a co je za znamení? Já jsem se... Jdíte do p***sím stále. A víš to, nebo to nevíš? Duben. Počkej, duben, takže to je beran. Beran. To má rád ty sladkůstky, ne? Jak jste řešili. Jo. To posloucháš, jo? Cože? To posloucháš, jo? Na mě to vyskočí vždycky. Já poslouchám, odebírám často. Jo, platím. Tyk, měsíčně. Jo, děkuji. Jsem ti viděl na ty hodinky. Díky. No, tak je to teda ten... Takže tohle je teď tvůj život. Jak teď vypadá tvůj život? Ty jsi teda vrátil na Vysočinu. Proč? Protože jsi potřeba utéct před tím životem plným a nezávazných vztahů? Ne. Chvilkových epizod? Filmu, jakože života z filmu Samotáři? Nedokázal jsi se ovládnout v té Praze? Já jsem ty Samotáře neviděl pořád. No, tak to se podívej, protože to je dobrý film. A tam se najdeš. V někom. Protože tam jsou popsaný... Já jsem utekl z té Prahy. Nezvládl to. Cože? Nezvládl to? Nevím, nezvládl jsem to asi. Dal jsem výpověď práci v Praze. Hmm. A chtěl jsem utéct, protože mě to tady nějak jako... Ale to není to pro každýho. Ale to není... Já se rád jako vrátím zpátky, ale bylo to na mě moc a potřeboval jsem jako klid a vždycky se vrátím na tu... Já vím, ale on v Praze jako můžeš mít klid, ale prostě musíš... Si to... No. Si ho udělat. Tak Láďo, já ještě studuju, že jo? Tak studuju v Ostravě, takže potřebuji jako... To pořád studuješ, jo? No, já ještě studuju, Láďo. Tyva, jak často tam seš v té škole? Cože? Jak často tam seš v té škole? Já jsem nebyl tak 4 roky, ale já to dostuduju. Nemáš pozastavený? Ne, nemám. Dodělávám to teďka. Teďka poslední rok? A budeš to co? Poslední MGR? Rok? MGA. MGA, ty.
Budeš mega a Adam Rohan. Já tady budu šéfovat veškerým výstavám. Mm. A fakt tě to zajímá, to umění? Cože? Zajímá tě to umění. Mm. Nevím, jestli mě zajímá umění, ale zajímá mě ta debata. Jaká debata? Dobře. Co? Nic. Víte, dobrý? Ne, já jsem vlastně jako zjistil. Tohle je umění. Co? Tohle je umění. To je teda velký umění. No ale, to je, vole. Ale já jsem vlastně zjistil, že se nechci ubírat úplně k tomu rapu. Že jako... Upínat nebo ubírat? No, upínat. Že jsem vždycky bral jako to, že beru to, že ten rap je pro mě jako nejdůležitější věc, která jako to bylo mi musí být. Jo. No a vždycky jsem se na to hrozně upínal. Eminem prostě, 8 Mile, no jo. Plan B. No a ale vlastně jako najednou jsem si zjistil, že si musím jako najednou bylo jako najednou jsem zjistil, že bude po škole a nevěděl jsem, co budu dělat teďka, když dostuduju. Hmm. Tak jsem vlastně jako přemýšlel, co dál a tak. Co jsi vymyslel? Chci učit. Já chci učit. Ale... Chceš být učitel? Chci učitel. A proč? Mě vždycky bavily ty debaty na ateliéru. A baví mě se o těch věcech bavit a předávat těm lidem nějaký věci. Mě vlastně jako baví, no. Co? A není to proto, že jsi zlídl v tom Zálešákovi, který to dělal tak? Ne, to vůbec. A jsi mi říkal, že jsi učit na střední, ale ne? Ještě jednou? Jsi říkal, že jsi učit na střední, ale? No. Tak tam se musí učit nějaká jako látka, ne? Přesná, nebo něco. Cože? A co chceš učit, zeměpis? Látka, jako textil. Geometrie. Ne, to je technické kreslení, budeš si ne, ten grafický design, to, co studuju, tak bych chtěl učit. Víš, mě baví se s těma dětskama bavit. Jo. Fakt jako... Ale to je musíš učit i, jak udělat třeba kolečko v Illustratoru a takovýhle ty základní. A teď si zkusíme čáru. Nebo já nevím, co se tam dělá. Mě zajímá... Já jsem teda chodil na grafiky. Mimochod. Kam schodil? Mě zajímá ta koncepce. Takže já je budu... Jasně. Víš? A jaký bude koncept? Co? No, který si zvolí, tak já s nima budu probíhat ten koncept. Ty už víš do budoucna, jaký budou mít koncept. Já nevím, jaký budou mít koncept, já nevím ani, na jaký budu škole. Hmm. Ale chci, Vláďo, se přihlásit do té školy. Jo. A jak se to dělá? Cože? Futery tam půjdu. Fakt? Futery půjdu v obejít školy, jo. Jakoby bez hlášení. Dobrý den. Dobrý den. Tady je moje portfolio. Fakt? Jo. A máš vybraný? Mám. A řek, prozradíš? Neprozradím. Proč ne? To nechceš zakrát. Já nechci, aby se ty děcka na mě tak těšili. Víš, když to uslyší, já chci, aby jsi tam objevil. Já přemýšlím, jestli bych tě chtěl mít jako učitele. Ty chtěl? Já chtěl? Chtěl? Asi ono. Já dokážu asi zaujmout. Jakože já se fakt dokážu bavit jako o věcech. Jako... Co bys dělal se studentem, který ta škola nezajímá a nebaví? Co? Co bys dělal se studentem, který ta škola nezajímá a nebaví? A nedává mu smysl. To jsem byl třeba já. Z tebe to nezajímá? Ne. Já nevím, to je těžký právě. To je přišlo právě... to zbytečný. Já jsem byl v té hlavě si to vlastně zkusit, kde jsem studoval. A máš tam jako studenty, který to zajímá, ale pak tam máš studenty, který to jako nezajímá. No, ale musíš... Těch je víc, ne? Vlastně ani ne. Vlastně bylo tam víc, který to jako zajímá. Jako půl na... Pak tam bylo jako půlka, která vlastně tak na půl, víš? Jakože, že se tak jako hledá. Ne, vole. Na půl muž, na půl žena. Ne. Ale... A tak musíš jim dát ten čas a vlastně jako asi... No ale právě tak ten školský systém není úplně jakoby... Co?
No na střední jim nemáš jako ten čas moc, jak kde dát. Tam musíš mít furt ty, ne, že jo? Cože? Na letí střední je strašně málo času. Tam bylo času dost. Ty ve mě teda nepřišlo, jako, když jsem chodil na střední. No, že to bylo začátek poletí, hned něco, čtvrtletka a prostě furt něco. Já ne. Já ne? A tak co studoval? Grafiku. No. No. Klauzury. A, no. No, tak na ty máš 14 dní, na to nemáš čas. Ale máš jako ten obor, ten, tu grafiku, ne? No, no. A co jsem dělal, ty grafita? Tak mi to řekni. Řekni mi to na rovinu, co jsem dělal, Váďo. Kamu. Jestli tě to takhle... Jsem nic nedělal. Ne. Ale občas jsem něco nakreslil. A tak co jste měli za úkol třeba? Řekni mi to, proberem to spolu, můžem to? No, my jsme měli třeba za úkol narýsovat na A2 abecedu tuží. Vy jste rýsovali na ty grafice? No. Co jsi dělal za školu? Grafika? No, ale my jsme dělali i ruční, jako bychom, ručně písmo tuží jsme museli rýsovat. Ale tak to mi docela dost... A tak to je typografie, ale já se ptám na ten předmět, tu grafiku, ne, kterou jsi měl. No tak tohle byla toho součást, já jsem tam pak nechodil. No jo, ale ten hlavní předmět, ta grafika... No, tam jsme dělali tohle. To tuží. No. Já už dlouho jsem za školu. Tak ty jsi z tebe vlastně typografie výsadku. No, umím napsat jedno písmo. A tuží. No, tuží. A pak jsem vymyslel hack, že jsem si to ale obtahoval fixou. No. Protože to bylo lepší než tím perem, protože to pero se ti mohlo rozpít. Takže já jsem si to obtáhl fixou a pak jsem si to vybarvil tuží. Nikdo nepoznal. U mě bys prošel. A klauzury jsem si pak koupil za 3 od. Fakt? No. To se dá? No jako ne od té školy, ale od spolužáků. Že ti to udělal za tebe? Jo. Co jsem za klauzury? Nějaký piktogramy, vole, udělat. Piktogramy? Hmm. Ale rukou. Nějaký téma? Já nevím, vole, nějaký hajzl, jako WC a tady ty věci, jako. Vlaky, auta, jakoby prostě. Vlaky, auta, hajzly. No. A mi to udělal tehdy týpek. A to byl problém tím, udělat. A mě s tím vyhodili. Na hajzl, nebo co? Mě s tím pak vyhodili. No, já jsem to nechtěl dělat. Co? Že se mi to nechtělo dělat. Jasně. No. Ty jsi to dostudoval. Co? Ty jsi to dostudoval. No, sluji, že jsem to dostudoval. Všechno jsem dostudoval. Minulost. Kde jsem mohl bejt? Cože? Kde jsem mohl bejt? Je mu to tolik hrve, protože je tady vyboostovaný. To si nevíš. Já to vím. Tak povídej, Láďo. Takže teď točíš zase pivo u táty. Teď jsem se vrátil k otcovi, no. A jak to tam vypadá? Ty. Lehká krize. Špatný finanční počasí. Špatný počasí. No. Ale teď to trošku stoupá. Jo. Že zlepšuje se počasí. Je? Začal přijímat karty platební. A je se to zvedá. Hele. Edenred. Řeším Sodexo. Všechno. Marketing mám v palci. Všechno to řeším, fotím. Fotím ty jídla. Marketing mám v palci. Umývám tam nádobí. Fakt? Jo, jo. Já jsem tak spokojený. Jakože fakt jsem potřeboval do... Pardon. Fakt jsem potřeboval odpočinek z té Prahy, no. Takže fakt si tam umyju to nádobí, oškrábu ty brambory, dodělám tu školu. No, takže tak, já jsem fakt spokojený teďka. No a co ten rap? Rap? Já neřeším. Hmm. Jakože fakt... Tak proč to vydával? Cože? Tak proč jsi to vydával? Proč jsem to chtěl? Jakože... Citlivá otázka? Ne. Hluboko? To... Proč jsem to vydával? Když já nevím, jak to pojmout. Ne, jako... Proč jsem to vydával, tak protože jsem chtěl samozřejmě to, jo, ale vlastně jsem si uvědomil, že si potřebuji vyřešit jiné věci jako v životě a neupínat se jenom na ten rap. Takže... A to je, že chceš
učit? No takže, že vlastně jsem... vrátit bývalý? Ne, ne, jakože jsem najednou zjistil, jakože mi končí škola a co budu jako řešit. Takže jsi velký. A od začátku jsem se upínal na rap, ale pak jsem vlastně zjistil, že vlastně co bude po té škole, vlastně co budu dělat, jako budu dělat nějakou práci, která mě nebaví a tak dále, takže si potřebuju vyřešit nějaké věci, jako a neupínat se na ten rap. No to už jsi říkal. Ano, to. A já ti teda říkám, co teda chceš teda učit. No, ano. A bejt bejvalou. Proč tam bereš tu bejvalou? No tak to je velká část toho, když pokud jsi zamilovaný do někoho, ano, tak jako si svoji budoucnost představuješ. Chceš učit a chceš bejt bejvalou. No. Tak to je teda... Tak jako to je tvoje představa života budoucnosti, ne? Tak aktuálně, občas si zarepovat. Ne, ježišmane, já, ty to bereš, jak kdybych měl přestat jako rapovat. Ne, jsem řekl občas si zarepovat. Občas něco uděláš, ale jakože nebudeš to prostě hrotit. A já nechci končit, Láďo. Já neříkám, já že chceš skončit. Já nechci skončit s tím rapem. Mě to baví. Tak co teda chceš? Tak... Takže ty chceš vlastně všechno. I to neřešit, nechci ale všechno. I... Ale já nechci skončit, Láďo, s tím rapem. Já nechci skončit. Já tě neříkám. Prostě tě nenutně. Prosím. Musíš ještě napít tu Red Bull. Jasný, co si dělí, co chceš. Tady já mám neomezený množství. Mám neomezený množství. Máš ještě ledničku tam? Mám ledničku, no, ale mám asi 12 krabic Red Bull u pračky. Máš tu na tu? Nemám. Na tu Wi-Fi, že se na to podívej z mobilu? To nemám. Nemáš, jo? Ne, to ani není moje lednice. A to je švěka na vesnici, pravda? To není moje lednice ani. A tady už byla. Není to tu, jen to pronajmu to už. Ale je v pohodě, docela je v pohodě. Je půlka klasická. No ta právě, že není klasická, je to taková ta větší hranata. Že to není máš klasická to lednice. Máš to pěkný. Tu mikrovlnku jsem si koupil. Já mikrovlnku nepoužívám. Proč? To si na to nějak zvyklo. Jak to stojí za hovno, tam bohřeješ. To když nemáš jinou možnost, ale když to tam bohřeješ, to je takový, víš. Že to je takový... Já vím, no. Takový divný s tím mikrovlnkem. To je, já nevím. Co je tvoje nejoblíbenější jídlo? No ne, z mikrovlnky. Teď já ti nevím. Ty nevíš, co je tvoje nejoblíbenější jídlo? A co mě napadlo teďka? Napadla mě znojemská omáčka. Nevím proč. A co to je? Nevíš, co je znojemská omáčka. Tam jsou ty okurky. A je to takový hnědý. Je to s knedlíkem a s hovězím masem. To mě napadlo teďka. Nevím. Asi jsme to nedávno dělali v hospodě ovoce. Nevím proč. A není to moje oblíbené jídlo, ani mě to napadlo. Co je tvoje oblíbené? Nevím, co je moje oblíbené. A ty všechno, ne? Asi. Jako a prostě řekl jako všechno asi, že se na mě podíváš a řekl se jako ty jíš asi všechno asi, nebo jako... No, že je prostě něco, co ti nechutná. S takovým tónem. Můžeš to říct normálním tónem. Ty jíš všechno asi? No, ne. A co nejíš? Ryby. Ryba je kámoš. Ryba je kámoš. Přesně, já taky nejím ryby. Ale tuňáci ne. Tuňáci jsou... Tuňáci tady jdu do hajzlu. Ty poslední dobou strašně často na mě vyskakují videa no. Těch kosatek, jak loví v tom týmu. To nevím. To je jako docela brutální. Jako kosatky mají nějaký fotbalový, jako, nebo jako... No, tým, oni třeba nějaký... ve čtyřech jakoby se synchronizují a jdou po jednom Lachtanovi. No a nebo 12 kosatek hej, šlo po velrybě. Ale proč jdou potom Lachtanovi, že chudák volá, co tam se no, protože mají hlad. Já vím, no. Ale jako úplně synchronizovaně, on byl na takovém ledovci a oni no, to podplavali. Ano, tyš, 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 tyš. A já úplně, ty, pí. Kudák ten Lachtánek, on se tam... Tak jako... A co s ním, no? To asi jako... No, on už se nezachránil. No určitě. Tam to nekončilo tím, to video nekončilo. Tam jsi neviděl výsledek. Ne, ale tak no, výsledek... Tak víme, no. Umřel. Lachtánek. Takže ryby ne. Chtěl bys mít dítě? Jo, asi nemám s tím problém. A teď někdy, nebo vůbec? Ne, teď asi ne. Jasně. Ale jak mám malou sestru, tak...
to fajn. Ale je to teda velká zodpovědnost. Takže... Co spolu děláte? Se sestrou. No. Nadáváme ono je se. Pět, že jo? Je pět, no. Nadáváme se. Proč? Ne. Já nevím, se sestrou... Ty jsi mi měl v Praze nedávno. Dělali jsme si spolu výlet. Byla tady 3 dny a ani mě jako... Ani mě nalezla na nervy, což je jako... Jako mazec. Že jsem to ani nečekal, že jsem myslel, že po těch 3 dnech mě bude líst na nervy, ale ona je celkem jako... šikovná. Takže tak, tady jsme, jsem jí udělal nějaký program a tak. Fakt, no, mám jí rád hrozně. Nech to, nebrej. Skládáš teda ty jídeláky. A... Ty jídeláky? Ne? Skládám. Já ne, já jenom píšu. V ilustrátoru. Tak exportu. Do PDF. Na disk. Já nevymýšlím ty jídlo. Pak je hodím ještě do JPEGu. A hodím na Facebook, aby se tam ti lidi podívali. A no, ty kvůli tomu ještě musíš dneska domů, že jo? Ty skládáš, ty. Počkej. Do p***a mi to připomněl úplně. Teď já se můžu přihlásit přes ten. Máš ilustrát? Mám Photoshop. Tam neodevřu. Proč? Tam neodevřu. Tak tam píšeš znova, ne? Máš nějakou šablonu? To bude v telefonu, ne? Ty v počítači určitě nemáš Arial. Ale já jsem to založil na základním písmu. Ten jídelák prostě... Pracujem ze základní a můžu vidět nějaký vzoreček. A co ti mám ukázat? No, myslíš, že to mám v kapse, ten jídelák? No máš tam mobil, ne? No mám. Tak no. Mi to ukáž. A co chceš jako ten jídelák? Jak vypadá ten jídelák? Graficky. Chceš něco obědám a zavolat otcovi? Co si dáš zítra? Jako teď to chceš ukázat? No, ukáž to. Nespadni hlavně, prosím tě. Víš, co znamená 21,5 gramu? Ne. Ne? To je váha šipek Van Garven. Van Gerven. To je můj oblíbený šipkař. Který... Ty šipky jedeš fakt jako hard. Jo. A každý ten šipkař má svoji váhu šipek. Aha. A on má 21,5 gramu. A ty máš kolik? Já nemám. To ne, jakože... oni mají jiný jako šipky, než hraješ na ten hospodský automat, víš? Jakože. Proč? Co? Proč? Tak protože oni nepočítají. Oni... Co? Já nevím proč, ty vole, tak oni vole hází na... Tak ty šipky nemůžou být zase tak drahý, ty profesionální. Co, ale ne, ale tam ti ten automat to počítá, jim to nepočítá, že? Ty to házíš do takových těch, kde jsou ty dírky? Co, tak to, a kam bys to chtěl házet? No, do takových těch, kde se to zabodává. Jako. Lidě? No, tam ale jsi... máš takový ty plastový s dírkama. No. No, a pak máš takový ty, jakoby korkový. Ano, tak to jsou ty jako profesionální. A ty to nemáš. Ne, jo. Tak na co... Korek ti to nespočítá. Tak když už kvůli tomu... Ne, klasický hospodský jako šipky, ne? Jo, ten nejlepší. Takový ty dětský prostě. No dětský, vole. Máš velký automat, ne? Co to máš dál? Ty koukáš na Survivora? Cože? Ty koukáš na Survivora? Ne. Aha, já myslel, že to je reference na to. Ne, ne, ne. Jo, ne. To on tam říkal ten Novodňák. Fakt? No, je rok 2023, tohle je reality show, co tam máš dál? Jo, takhle, tak to ne. No tak dál, už tam nemám vůbec nic. Jo. To sleduješ? Jo, hodně. A je nějakou jinou reality show? Ne, jenom Survivor. Pečení v Rabci, špenát, brambor 138 korun. No. Kuřecí směs... I s polívkou, pozor, i s polívkou. Jo. Jo, jo, jo. A co je kuřecí směs hranolky tatarka? Co jako kuřecí nějaký nudličky? Tak já škrábu jenom ty brambory vyšla. Ty to vůbec nevíš, co to je? Tak jako tak je to kuřecí smyska. Holandský řízek. No ale Holand to je teda tahák. To je tahák. To nemám rád. Prase, vole. Mleté.
mletý. Koukám, že tu kuřecí směs, hranolky, tatarka tam máte každý den. No tak to je ta trojka, že jo? To je ta minutka. Pecivalky s mákem. A jiný jídlo tam nemáte? Co jiný jídlo? V pátek jí máte čočkovou polívku smažený vepřový řízek. No ale jestli tam máte nějaký ještě stále jídelák, to ne. Tam vaříte jenom takhle. Takhle. Dvě a půl hodiny denně. No. Mm. Tak většinou je to do půl hodiny, když dobře. Pro zamluvení menu nás kontaktujte. Jasný. Stařečský hostinec. A to je na vesnici nebo ve městě? Na vesnici. No mě to město je vlastně u Třebíče. Mm. Je to fajn. Jo, vypadá to hezky. Jako já ti nemůžu říct ani půl slova na to. Jaký máš body count? Ty vole, fakt. Víš to? Ty vole, jsem se díval na TikToku a ty vole, fakt se mě na to někdo zeptal. Jo, ty vole. Já nevím, vole. Nevíš vůbec? Nevím. Hmm. Víš, ale nechci říct. Ne, jakože tak zhruba. No. Tak přemýšlím, ale... Mm-hmm. Třeba. Ať pojďme se bavit radši o té hypotéce. Já o tom vole, samozřejmě no, tak můžeme se bavit o hypotéce. Prostě takže průměrný byt v Praze teď stojí 8. Kecáš. No, cca. Kolik? 8. Ale no, to? Jo, koukal jsem se. No, 2 kg. 8 třeba. Osmičku. Když budeš mít 2 miliony v hotovosti, no. Což... je docela těžký. Vatil, a vezmeš si 6 hypotéku na tu nemovitost. Ano, tak kolik? Tak budeš platit 30 let. Kolik? Já nevím, vole. No, nějak 35 tisíc měsíčně. A kolik přeplatíš? Kolik jim dáš? No nevím, ale no, 35 tisíc měsíčně je úplně extrém, ty vole. No, za 35 tisíc měsíčně máš fakt hodně hezký pronájem v Praze. No to. Takže jako je to... Prostě musíš to našetřit na ten byt jakoby ideálně, co nejvíc v hotovosti, no a půjčit si co nejvíc. Teď jsem vyběl na hřiště, po. Aha. Ty píš, tak to byla masakr. Ale hlava bych chtěla, ale tělo nechce, ty vole. Prostě těch 20 kilo navíc tam je. Kolik máš? Kilo? 3. 300 kilo máš. 305. 105? Ne, 105 ne, 102, 103. Ty vole, to bych ani neřekl, člověče. No. Víš, kolik mám já? Ale mám těžký kosti. No právě, že nemáš. Asi ne, já nevím. Víš, kolik váží lidská kostra celá? Co? Víš, kolik váží lidská kostra? Já si nevážil. Celá? No. Typni si. Kolik to... váží lidská kostra? Celá.